z jejich výkonu prýští, nakazí i naše muže. Teď jsme viděli nejmladší rozhovor s nejmladší účastnicí evropského šampionátu a proti ní hned jako kontrast Brian Joubert, muž, který má 9 medailí z evropského mistrovství a v tomto směru patří mezi úplně nejúspěšnější v historii. Mimochodem, když už jsme u toho, tak Joubert doufá, že vybojuje další medaily, tím se dostane na 10 a stane se nejúspěšnějším Francouzem v historii evropských šampionátů. Zatím je na tom stejně jako Alain Gilletti. Už překonal i obě československé, vlastně slovenské, ale československé legendy Karola Divína a Ondřeje Nepelu, kteří mají také po 8 medailích. Brian Joubert a jeho krátký program na hudbu z filmu Tenkrát v Mexiku. Čtverný tulup a dvojitý tulup, jenže mezi nimi obrat, takže to se na bode hodně pozná. Trojitý axel. Trojitý lud s pádem. Brian Joubert je hodně zaražený z toho, co dnes předvedl. Letos se vrátil ke své trenérce Guillonové a když vyhrál mistrovství Francie a mimo jiné také závod Grand Prix v Japonsku, tak se cítil, jakože je schopný vyhrát letos mistrovství Evropy. Ale ta konkurence bude hodně nabitá a krasobruslař, který od roku 2002 na každém mistrovství Evropy vyhrál aspoň jednu medaili, nebo aspoň jednu, tak samozřejmě víc jich vyhrát nemohl, ale vyhrál na každém mistrovství Evropy medaili od roku 2002, tak letos v krátkém programu postrácel tolik bodů, že možná na těch stupních vítězů a pro tu malou medaili nepůjde. Samozřejmě, teď je to jasné průběžné vedení, ale nejtěžší soupeři ti se teprve budou chystat. Já vždycky říkám, že led klouže. Že led klouže, to znamená, je to tak obrazně řečeno, že je při těch velice nabitých jízdách opravdu lehké udělat
nějakou chybu. A záleží to potom na té soustředěnosti a často na takové té denní dispozici, jak se člověk cítí, proto někdy zajede, někdy nezajede. Je to vidět i právě na Žubérovi, který dnes tedy snažil se o tu nejvyšší, nejtěžší kvalitu. Nepustil se i odvážně do čtvrného skoku, které někdy se, které ty čtvrné skoky v krátkých programech se opravdu často nevyplácí. A myslím, že i tam právě ta chyba už ho rozhodila a že potom ani ten trojitý axel nebyl, jak ho on skáče, byl takový, trochu bych řekla, už mudlaný. A potom následoval už pád při trojitém vlcu, kde ztratil vyloženě koncentraci. Takže bohužel, teď to vidíme, šel příliš, byl šikmo, už v tom skoku byl šikmo a dostal se příliš na přední část brusle. Bohužel, nebyl to ale ani i v těch ostatních prvcích se mi dneska zdál takový zaražený, trošku strnulý proti tomu, jak jezdí jindy. O Žuberovi také platí, že skoky jsou nejdůležitější součástí jeho vystoupení a když nejsou, tak tam hodně chybí. Dnes 70,4 bodu, to je samozřejmě průběžné první místo, ale hodnocení samozřejmě není zas tak vysoké, aby ho nedokázalo hned několik soupeřů překonat. Brian Žuber prolil krev za úspěch v dnešním krátkém programu, ale nebylo mu to nic platné. I když doví, samozřejmě ještě